tak zhodnotil bych to tak prostě, nechtěli jsme je nechat hrát Spartu, napadali jsme, získávali jsme tam hodně balónů a z toho jsme chodili do breaku a z toho jsme si tvořili šance. Pak jsme dali ten gól, kdy Pazdi to tam krásně dal. Já jsem tam byl úplně sám, vlastně, kdy to tam pozdě odtáhl na přední a naštěstí mi to takhle spadlo na hlavu, takže dobrý. A druhý poločas, no, po tom gólu našem jsme trošku zalezli, což naštěstí byl už poločas, ale druhý poločas už jsme hráli trošku jakoby i z Andjoura na breaky, ale myslím si, že zase do nějakých úplně extra akcí, šancí teda jsme Spartu nepouštěli, měli tam nějaký závaři samozřejmě, ale musím říct, že kluci to odmakali a klobouk dolů před nima. Já doufám, že to bude, že to přeneseme do té ligy, že to nebude jenom v poháru, protože v té lize to samozřejmě potřebujeme jako sůl. Tak naši fanoušci jsou vždycky v hojném počtu na každém zápas, takže jsou úplně skvělí a věřím, že na neděli jich přijede ještě víc a myslím, že zase odvděčíme dobrým výkonem a snad nějakýma bodama. Je to hlavně ta zodpovědnost prostě vůči tomu týmu samozřejmě a fanouškům, že sem přijeli v takovým počtu na pohár a my jim samozřejmě moc děkujeme. A jsem rád, že jsme pod mým vedením takhle to zvládli ten zápas, ale je úplně jedno, kdo je kapitán, hlavně, že jsme to zvládli.